Dobrý den, vítám vás u naší rubriky Co na to vaše děti. Nyní si představíme soutěžící. Michal Břině, Grozny, Eva Colová, Jarda Kužel, Jakub Fu a kalendář, Lucie Jordanov, Skibidi Matýsek, Jana Pilátová, Snakes, Veronika Germany. Kde leží Tuzemsko? Tuzemsko? No tak to je Česko, ne? To je prostě... Ano, správně. Tuzemsko leží tady, České. Ano, to je správně. Tuzemsko? Tady. Ano, Tuzemsko je Česká republika. Tuzemsko? No tady u nás. Ano, správná odpověď. Kde leží Tuzemsko? Přesně. Taky si myslím. Tuzemsko tady. Nevím. Je to hodně blízko. Třeba v Rakousku. V České republice. Cože, kde leží? Tuzemsko. To existuje? Já vůbec nevím, že to existuje. Hodně daleko. Norsko? Přeložte do češtiny slovenské morčiacie meso. Myslím si, že morčácké maso to asi nebude. To bude za mě kuřecí maso. Těsně vedle je to krutí maso. Krutí? Vůbec netuším. To nevím. To je slovenský. Krutí maso? Morčiacie meso. Je to latinsky, ale... Morčecí maso. Králičí maso. Bohužel je to krutí maso. Maso z morčete. Krutí maso. Maso morčina. Co je to transparent? To je takový plakát, se kterým můžete mávat. Další otázka. Nevíme. Nějaký plakát, na kterém je napsána třeba podpora něčeho. Ano. Tvoje máma. Máš ještě nějaký tipy nebo něco takového? Je tvůj brácha. Na co se mě to ptáte? To je něco, že to jako drží, ne? Dlouho. Že to je jako voděodolný, ne? Úplně ne. Používá se to hodně při demonstracích a při vyhláškách. Co já vím? Nějaká cedule. Co? Je to transparent. Co? Transparent. Hrozí dětem, že se někdy budou učit arabská čísla. Ano, už jim to nastalo. Už jim to nastalo. Ne. Protože si to myslím. Ale proč to myslíš? Protože mi to řekla tvoje maminka. Nehrozí, protože se učíme. Určitě ano. Protože, jak by řekla paní učitelka Jančářová, za chvilku tady budeme mít uprchlíky z Arábie, takže se budou prostě učit arabská čísla. Souhlasím. Arabská čísla se učí. No, protože to máme. A proč? Protože by mě to nebavilo. No, protože máme rádi ne. A proč? Protože si to nechci učit. Asi nechceme se to učit. No jasně. Furt. A proč? Protože se běžně učíme. Ano. Doufám, že jo. Ano, hrozí. Pátá otázka. Co se stane, když vypijete 100 ml 100% H2O2? Co je H2O2, to nevím, sorry. Fakt nevím, chemii si nepamatuju. Peroxid vodíku. OK. Tak to asi nebude dobrý, hádám. To nebude dobrý, to je správná odpověď. 2 mínus. Budem krkat. A nic se nestane. H2O2? Já nevím, asi nic. Této chemikálii se také říká peroxid vodíku
Tak to bude velký špatný. To bude velký špatný, spíš asi jako umřete. Peroxid vodíku. To bych radši nepil. Myslím si, že nic. Zemřeš. Ano, bohužel. Otrávíš se? Nic, vypiju vodu. Umřeš. Protože H2O2 je pro... H2O2, Bohužel, no. Já jsem zapomněla to. Ty jo, no. Další otázka a zároveň poslední. Kdy vymřel Homo sapiens sapiens? Sorry. Asi nevymřel, ne? Nevymřel, to správně. Ještě nevymřel. Ano. Nevymřel ještě. Ne, protože to jsme my. 2 miliony let před naším letopočtem. No snad nikdy nevymře. No brzo se to stane. Nevymřel? Vymře, ale kdy to nevím. Být či nebýt? Pít. Pijte vodu. Nepijte rum. A pijte vodu? Já piju vodu. Já taky. Čau!